Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Play. Dneska to bude velmi speciální videjko ze dvou důvodů, ale přesně tak, jak přikýváváte. Mám tady speciální hosty, a to Jakuba, Mick Citrona, Nakashiho, ahoj. Čau. Tak zdar lidi. Čau. Tak a my si dneska zahrajeme hodně zajímavou mapu, to je ten druhý speciální důvod, proč tohle video je speciální. Už jsem říkal asi tak šestkrát speciální, ale já se na to těším. Takže budeme hrát Volcanic Trouble, je to minihra, ve který budeme obklíčení lávou a láva potom postupně bude stoupat nahoru. Na začátku budeme mít minutu na to, aby jsme získali různé suroviny, připravili se a možná budou nějaký fighty, psalo se tady něco o PvPčku, tak uvidíme. Dokonce i nějaký power-upy tady jsou, ty necháme zaplý, uvidíme, co to bude. A potom jsou tady lidi i režimy, který jsou hodně cool. V tom základním režimu budou pravděpodobně asi jenom ty power-upy, nebo vlastně nebudou možná vůbec, já nevím, jestli power-upy se berou jako game amplifiers, co se tady píše, ale pokud ne, tak tady v Madness režimu každý hráč potom bude získávat TNT šípy a TNTčka se budou spavnovat na náhodných místech každých 5 vteřin, což je mega brutální, na to se těším, se zvědavý. Co bude zajímavý. Bez smrti. No, uvidíme. A pak ještě měsíční režim, kde bude nízká gravitace, takže budeme hodně vysoko skákat. No a... Vysoko míříte. Někoho bych nechal vybrat mapu teďka na začátku. Jak se to dělá? Tady. Tak Jakube, můžeš vybrat mapu. Přihlásil se k tomu první. Jo, těch je. Wow. A je tam. Graveyard. No, pohřebiště. To je dobrý teda. Tak jo, si na to jdeme. Jsem zvědav, já jsem... Error. Error. Cože? Poramdolu. Cože, tak to bude takhle, jo. To jsem myslel, že to bude normální svět, tak to je mazec. Ne, já už jsem mrtvej. Já už počkej, jsem jako máš, já už jsem mrtvej. Borci, OK. Jakube. Já jsem nevěděl, že ta láva už je tady teď, já jsem normálně šel pro nějaký vejce, co tam bylo na zemi a hrozně jsem ho chtěl. Tady totiž padají věci, nebo jsou věci, já jsem to vejce možná vzal, ale spadl jsem s ním do lávy. Počkej, je tady jukebox, ne. Já jsem tam chtěl pustit hudbu, ale dobré, nechci ho. Máš CDčko? Já jsem našel, no. Tak to se domluvíme potom. Kámo, tady něco máš někde venku, no, jo, pacha na tu lávu, takhle jsem spadl. Ne. Ta láva ještě neroste, ještě máme dle mého čas. O, no. Citron, takticky, ano. No pozor, já už sbírám dřevo. Ne. Chlapci, lava will now start to rise. Už se zvedá. Každých 5 vteřin by se měla posouvat. Už jde, to je super vás sledovat. Tak to ne. Užíváš si to, Jakube, jo? Jo, já se jdeme spectate, kámo, to je hrozný, příště se musím vysvětlit. Je. Cože? Co? Oh, bacha, jim zej! Rychle nahoru! Já jsem si to moc nevšímal a ono už to najednou prostě vylítlo. Jo, už to... Tak jo. Tak citronův strom už končí pomalu? Ne, nekončím. Ale myslím jako ten základní. Ježišmarja, strom už je pod vodou. To nebude tak jednoduchý. Nakashi, tady sebral nějaký věci, co jsi to vzal? Tak tohle to bylo rychlý. Počkej, ty jsi mrtvej? Nejsem, ale... Skoro. Gamere, běž na střechu, dělej! Tady už se totiž začalo něco spavnovat, chlapci, mám takový pocit. Gamere, doufám, že máš dostatek bloků. Yes. Já zkusím tohle, sleduj mě, jo? Ne, nic nedělej. To má vyčarovat most, prej tohle. Ten bridge egg? Ukaž to. No tak nic, tak prej to funguje jen pode mnou, jeden blok jenom, no, super most. Jo, hele, gamer už jde nahoru taky. Ahoj. Kde jsi? Čau. Oj. Jak to udělá? TNT ship, sorry, Nakashi. Ono se mu tam totiž spavnovalo v tom baráku, jak by jim přešli nahoru. Byl si blíž, tam byla větší pravděpodobnost, že se trefím. Hele, jak už se Citron zadělává. Tak to... Já už radši zadělávám, no. Já to dohodně zadělám. One shot, ty kráso. Cože, kámo? Ty jo, dobrý most. Takže takhle se to má dělat, OK. Já jsem tady sbíral power-upy takticky. Já normálně vůbec nevím to... Ne, kámoši jsme.
Jasně. OK. Tak Citron vyhrál. Oh, OK. Pozor, pozor. OK. Kubo, neskač do lávy, Kubo, neskač do lávy. Mám stejnou taktiku, hele. To se tady spustil s Nakašim v baráčku, myslím. Myslím, že ho tady úplně sundáme. No. Kdo to tady těží vedle mě? Já jsem daleko. Oh, ty, mně se líbí ty power-upy, já je potřebuji vyzkoušet všechny. Kromě toho D&D šípu. Ten nechcem už. Ty jsi ho vyzkoušel až moc. A toho mám adresáta. Ten se mi tam spavnul jako hodně pozdě, no. Na toho mám adresáta vybranýho. Jinak lidi, pokud byste chtěli víc takových videí, tak rozhodně nezapomeňte dát like, budu za to velmi rád. A Gamery nám tady udělal most, to je dobře? Ne, to je moje. Jo, ty jsi to bude nahoru jenom. Ne, Gamery! Já ani nemusím stavit. Tak to máš za to, že mi lezeš na most! To máš za to, že mi lezeš na most! Já si tam dělám dřevo. Co si myslíš? Zmetek. Počkej, příště. Počkat. Co jste to tady už udělali, kluci, takové mazec? To jiná taktika radši. Ne! Počkej, jo, dobrý! To byl TNT šíp? Jo, Nakaši vystřelil po Citronovi. Okay. To jsem udržel. Jsem nečekal. Čekat. Ono už to asi poleze nahoru trošku víc. No, už leze. Ne. Já tam jdu pro potion. Já tam jdu. Tak se spavnulo. Cože? Jenom čekám na explozi. Teď se každý bojí TNT šíp. Já si mám fakt nic. Já taky nemám nic. Jasně. To ti tak budem věřit, Gamer. Já mám next week. O kousek. Co to bylo? Co to bylo? Freeze potion. Tyjo, Citron vždycky je nejvíc nahoře, ale vždy. Protože musíš těžit rovnou most, že jo, hnedka. Rovnou těžit stromy. Jako jo, seš taktik hroznej. Ježiši. Tomáš! Chudák, Nakaši. Dobrý. Já tě zkusím pomstit. Já jsem si chtěl zahrát na podkopávače. Ty hade. Cože? Jsme tu oba. Jo, vyhrál jsem, nevím jak, ale... Tak to bylo. Jo, přežil z deal, dobrý. Ty jsi měl asi víc životů, teda já jsem měl víc životů díky tomu. Jasně. Tak jo, tak vyber mapu ty teďka. Candyland. Hele, nemusím nic měnit. Takhle se mi to líbí a dal bych rovnou, pokud souhlasíte, ten TNT režim. A co se tam stane? Já tam budu padat. Super, tak asi budu zase čtvrtý v pořádku. Candyland, kámo, takový koláč, to je skvělý. Jste mi vzali ten freeze potion někdo? Já. Máme samozřejmě ten madness režim, kde se spavnou TNTčka každých 5 vteřin úplně random a každý z nás bude získávat TNT šípy. Nevím, proč to těžím rukou. Jo, tohle ne. Ale máš jako chvilku od něj odejít, ty ho prostě uvidíš, jak svítí. Kamo, tohle už je šílenost, to je madness, jak je to tam. No, už teď to bouchá, jako všude. A dostávat... Pozor, tata! Jakube, musíš si zase opakovat, hlavně neumřít. Jo, super. Já jsem k němu teďka přišel, k tomu TNTčku. Vyjmeme hlavně... Jau. Dobrý. Ha! Ty krásně spadl, jo. Dobrý, jsem v pohodě. Au, on mě zabil! Dobrý, máš mě, no. Nejsem čtvrtej, díky tomu. Teď je zač. Nejvíc nahoře. To byl můj cíl této hry. Au! Kdo do mě střílí? John Wick. Tak počkej. Kde pak tě máme? Jau! Cože? Jakub vyhrál. Doslova vteřinu předtím, než jsem na tebe vystřelil. Aha. Kamu, já se spanul. Cože? No tak to se mi vůbec nelíbí. Tady to. Počkat. Jej, našel jsem diamanty. Au. Nevybouchli ti? Téměř? Nakaši, ty jsi chtěl no, říct. TNT. Nechci rušit, našel jsem diamanty. Nechci rušit, našel jsem jich víc a taky TNTčka. Já taky nechci rušit, taky jsem našel nějaký diamanty, ale... Já nevím, jestli vám k něčemu budou tady. No, teďka teprve začíná láva. Mhm. Jemříku. Aha. To není teprve te... Jemříku, bakal. Ne. Oh.
Jeden. Mě se spavlo TNTčko přímo pod nohama. Krosu. Tak ale normálně, počkat. Já mám jako... jenom tunílek svůj a měl jsem TNTčko pod sebou najednou. Hej, kdo to zase tady? Oh, ne, ty máš ten meč, běž pryč, běž pryč. Někdo mě málem sloupnul dolů. Kdo to byl? Já to byl. A to byl? Au! Ty jsi vybouchl. Kamo, ty jsi rozprsknul. Počkej, já jsem tě zabil? Ono... No jo, rozprsknul jsi mě, hele, TNT za tebou. Dobrý, dobrý, já jsem totiž nevěděl, že mi bouchaj ty šípy, ale bouchlo to u tebe, tak to bylo dobrý. Vím, ne? Au! Jo, hezky. U tebe to jako nebouchlo? Nebouchlo, no. To je tohle zajímavá mapa, ale... To je asi každých 5 vteřin ten TNT šíp totiž taky, že? Asi. Vem si moje věci, tak kdybys chtěl, jsou za tebou. Počkej, no, kdo ještě žije? Ježišmarja, to bylo na schvál, že jo, Citrone? Ne, ne, až proto jsem tě ještě varoval, teď si to vem. Jo, mě se spavnulo před obličejem to TNTčko. Ne! Ježiš, ty mě já jsem se odpálil sám, kámo. Upřímně nevím, jak se mi podařilo vyhrát, ale... Jsem za to rád. Vyzkoušíme teďka ten třetí režim s tím měsícem. A měsíční režim je akorát ta, že? Že skáčeš. Počkej, ty vlastně chodíš pomalu. No. Jako na měsíci vlastně, no. Jo. Prostě menší gravitace. Na kaši tady ničí celý kostel. Ano, znesvědčuju to tady. My si tady s Citronem dělíme strom. Jo. Ne, moje. Nakaž jenom bych ti chtěl říct tajemství, že tam jak ve středu, jak byl ten koberec, tak pod tím bylo dřevo, jo, který se dá rozkraftit a máš to 4x tolik. Here lies. Tady ve středu. To jak je vytěžený. Ne, Nakaž vzal ten teď. Aha, ono se dá vzít i tady to. OK. Tady taky, no. A hrobky, všechno. Ne, že budete vykopávat hroby. To se nedělá. To se nedělá. To jsem určitě neudělal. Nestřílej po mě hlavně. Ne, gamer, ne, prosím, ne. Prosím, ne, já tady něco mám, ne, ty jsi takový parchant. Já vím, že tam něco máš, ale já to chci. Stechni. Ne, já jsem si chtěl udělat armor, ty jsi takový parchant. Neměl jsi říkat, že něco si našel. Kolik ti zbylo životu? 3 srdíčka. Ty tě mlaskal tou sekírkou, co to šlo. Gamer, chtěl bych ti jenom upozornit, jo? Jo? Dobře, tak. Jak mě to podkopal? LOL! Si chceš prát? Počkej, jau. Cože? Kamo, počkej, jak jsem mohl takhle umít? Takový slow motion, mě to přišlo vtipně úplně, že co? Ne, Nakaši, měl jsi... A škoda. Bloky použij. Já nemám bloky. Aha. Tak smůla. Takže Madness a Sky High. Jo. OK, jdeme na to. Tak kam teď? Možná, když je to Sky High, tak tady bude třeba... Proč vlastně tam stojím tak dlouho? Jauk, kámo, to byl pád. No, bohužel je to mapa, kterou jsme hráli, ale to nám nevadí. Máme ji tady teďka s TNTčkama, takže to bude zajímavější. Ne, co ti radím, že? To jsem zmrzlej. Nemůžeš chodit? Nemůžu, ani se nehnu, doufám, že to netrvá dlouho. Já jsem to chtěl vyzkoušet, jestli to funguje, jo? No, funguje, ale musím to hýbat. Vedle tebe bouklo TNTčko. Oh. Kamo, frýznout někoho, když je vedle TNTčka? Taky nemusím. Tak to by bylo ultimátně. Ne, ono se spavnulo pod ním. Jo, potom máš určitě. Takže si chceš prát na kaši. Takže se chceš prát. Mě schodili. Kdo mě schodil? Já. Tak díky, what? Jo. Jo. Počkej, tak to moment, to musíme dát ještě jednu hru. To jsem vás vypnul, Zeňka, chlapce. Jakube, ty jsi dal špatnou mapu a my jsme chtěli dát nějakou, kterou jsme ještě nehráli, takže musíme dát ještě jednu hru. Kámo, to je hustá mapa. Ale hoši, teď si jdu pro výhru. Jo, na kaši, pozor. Aha, tady se dá otevřít. Když se to tady těží už. Jo. Nazdar, Gamesy. Nazdar.
Citron tady. Já jsem zase našel to. Poklad. Co se stalo? My jsme umřeli a Jakub přežil. Ach jo. Jakub nás dorazil. Jakube, jestli spadneš dolů, tak bouchne ještě týčko za tebou. Máš. Škoda. Je to, že mě trefuješ, člověče. Protože čouháš zpoza rohu. Ah, já jsem nevěděl, jak tam postavit z boku, škoda. Jo, v poho, to chce fakt dva bloky, no, vedle sebe. Ah, tyjo, tady já nemůžu vědět. Profesionál Citron, vidíte ve mě ty šípy? Takový ježek. Ne. Já vidím v sobě asi 4 šípy, jeden mám v noze, druhý má v druhý noze a pak mám v hlavě a v ruce. Jo. Ojojoj. Nakaž je tak teď? Tak tentokrát, ano. On už někdo vylutil tu bednu? Ano. Tu bednu? Tady byl zase to. To je vždycky jedna bedna nebo dvě na tom, že? Já měl za to, že tady v těch bednách nic není. A já jsem našel překvapilo, no. Minulý kolo armory, ale Citron mě stejně rozstřílel, když jsem měl armory, to mě štvalo celkem. Já jsem tam našel ty music disky, no. Glimre, já tak jako obsidian. Glimre? A pak vás všechny zastavím. Ty se mstíš takhle, Jakube. Pojď, já jsem se zabil. Jak? Já jsem jak to vystřelil to... ten šíp, když si na mě střelil ty, mě to nahodilo. Kdo tam střílí? Kolegáni! Já jsem tu chtěl Citronový vrát, kde jsi tam obec. Ty jsi mě vůbec neviděl na kaši. Ne, já jsem se snažil přežít. Pěkný bomby teďka. Oh, cože? Kámo, já jsem do tebe ale trefil do té tvý platformy, ty už jsi letěl Citron, nebo ne? Ne, já měl totiž více platform nad sebou, měl jsem to udělaný trošku jako na lodi. On už se tam defendoval přede mnou. Kamo, to už jsou taktiky šílený, tyjo, wow. Nicméně lidi, tohle už bude pro dnešní video opravdu vše, já doufám, že se vám líbilo, protože nás to mega bavilo tady to hrát, tak doufáme, že i vás to bavilo se na to koukat. Pokud jo, můžete dát like, pokud jste ho náhodou nedali sny, tak se můžete přihlásit k odběru. Kanály kluku budete mít v popisku u tady toho videa, tak můžete taky kouknout, všichni točí i z Mineru, takže tam se můžete taky podívat. A já se s vámi loučím, mějte se hezky, ahoj! Čau! Mějte se, čau čau! Čau čau! Dejte tam raketu lajku, já tady tohle chci hrát znova.